Ahoj. V testu z roku 2017 na Všeobecné lékařství na třetí lékařské fakultě se vyskytl příklad, který je trošku složitější z pohledu matematické úpravy. Proč? No protože na třetí lékařské fakultě nemůžete mít kalkulačky u těch testů. Takže pojďme si vysvětlit, jak vlastně se dá matematicky upravit výraz z logaritmy. Já jsem si tady vybrala ten příklad, který byl skutečně jako by z toho testu ten nejtěžší. No a otázka zní právě na koncentraci H3O+ iontů. To znamená, že to bude souviset samozřejmě s pH. No a když se koukneme na to zadání, tak my tady vidíme, že se bavíme o kyselině chlorné. Kyselina chlorná je HClO, což znamená, že je to slabá jednositná kyselina. No a my známe její koncentraci a známe její disociační konstantu, která teda posuzuje tu její sílu. No a z toho důvodu se samozřejmě nemůže počítat pH se známého logaritmu minus logaritmus koncentrace H3O+. To by bylo fakt jednoduchý, ale ten důvod, proč to nejde, je, že to je slabá kyselina. Takže já tady mám napsaný vzoreček pro výpočet pH jednositné slabé kyseliny. No a naším úkolem je, tím, že nemůžeme počítat z kalkulačku, tak si musíme matematicky upravit tento výraz z logaritmy, abychom vlastně mohli vůbec vypočítat ten příklad a najít tu správnou odpovědnou jednu z těchto čtyř. Takže, když víme, že to je pH, tak pH je záporný dekadický logaritmus koncentrace H3O+ iontů. To je vlastně to, co prostě pH znamená, je to skrytá koncentrace H3O+ iontů. No a teďka jak upravíme tento výraz? No, prakticky vidíte, že máte minus jednu polovinu u obou těch logaritmů, takže já si ji vytknu, minus jedna polovina. A teďka mi zůstane logaritmus Ka, a teďka je to plusko, že jo, vytkla se minus jedna polovina, tak zůstane plusko, logaritmus koncentrace A. Koncentrace A znamená v tohle případě koncentraci té kyseliny. Jo, Ačko jako acid z angličtiny a Ka je disociační konstanta zase jako kyseliny. Tak a když pokračujeme dál v té úpravě, to znamená minus logaritmus koncentrace H3O+ iontů, a máme minus jedna polovina. A teďka, když tady vidíte, že máte součet logaritmů, tak když máte součet logaritmů, tak ten logaritmus můžu vytknout. A ze součtu logaritmů se mi stane součin toho, co bylo vlastně zlogaritmováno. To znamená Ka krát Ca. No a v tuhleto chvíli vlastně máme minus logaritmus koncentrace H3O+. A co můžu udělat dál? No, samozřejmě tady mám to minus jednu polovinu. A pokud já mám minus jednu polovinu, tak tu jednu polovinu, když je to v součinu před tím logaritmem, tak vlastně mi zůstane minus logaritmus a celý tenhle ten součin Ka krát Ca mi dostanu vlastně jako mocninu. Je to znamená, že je to jako mocnina toho výrazu, který mám zlogaritmovat. No a v tuhle chvíli to můžu odlogaritmovat, takže vlastně budu mít koncentrace H3O+, se rovná, a teďka mi tady zůstane tady vlastně Ka krát Ca, to celé mocnina jakoby na jednu polovinu. A z toho důvodu vlastně, když mám mocninu na jednu polovinu, tak to je to samé, jako když mám odmocninu z toho výrazu, z toho součinu. To znamená, že to druhá odmocnina z Ka krát Ca. No a když si tam dosadím ta čísla, takže v zadání mám, že disociační konstanta je 2×10⁻⁶ krát 2×10⁻², a z toho celé je to ta druhá odmocnina. No a tím pádem mi vyjde, že koncentrace H3O+ iontů je druhá odmocnina, 2×2 jsou 4 a 10⁻⁶ krát 10⁻² je 10⁻⁸, takže je to druhá odmocnina 4×10⁻⁸, a z toho důvodu mi to vyjde odmocnina ze 4 samozřejmě 2 a odmocnina z 10⁻⁸ je 10⁻⁴. Takže výsledek koncentrace H3O+ iontů je 2×10⁻⁴ molu na litr. To velké M znamená mol na litr. Takže toto je správný výsledek a je to za C. Takže doufám, že je to teďka jasnější.